Vážení a milí posluchači, vítám vás při poslechu pravidelného zpravodajského pořadu Studia Berlín Svobodného rádia Geopolitan a dnes výjimečně zdravím ve vysílání i Jirku Froňka. Jirko, ahoj, vítej ve vysílání. Ahoj, ahoj. Tak já jsem se rozhodl, že si uděláme dvouhodinové vysílání na místo jednohodinového. Samozřejmě, vážení a milí posluchači, o zprávy jako takové nepřijdete. Ty budou klasicky od 18. do 19. hodiny. Ale já se chci dnes v té první hodině věnovat jedné ze zpráv a jednomu důležitému tématu. A tím tématem je svoboda projevu, svoboda slova a svobodná média. My se tomuto tématu budeme věnovat samozřejmě i v pátek. Proč? Protože jakožto v podstatě zástupce, se dá říct, svobodného alternativního média, budu hovořit i na demonstraci 17. listopadu před Českou televizí, pokud se něco závažného ze strany, řekněme, toho mocenského aparátu nestane. Považuji to za velice nutné z toho důvodu, že se dějí nyní takové věci, které bychom si ani za minulého režimu nepředstavovali. Tak my teďkon se dostaneme ke zprávě, kterou mám tedy připravenou. Ta se netýká českých veřejnoprávních médií, k těm se dostaneme v průběhu rozhovoru s Jirkou Froňkem, ale týká se německé veřejnoprávní televize ARD, se kterou je Česká televize úzce v rámci spolupráce propojena, a ta si dovolila něco, co si tady od konce druhé světové války nedovolilo žádné médium. Jirko, pozorně poslouchej a vážení posluchači, vy taktéž. Nacistická řeč. Tagesschau popisuje ty, kteří mají jiné názory jako krysy. Tagesschau jen pro upřesnění je hlavní zpravodajská relace německé veřejnoprávní televize ARD. Na stránce Tagesschau, tedy tohoto hlavního zpravodajského pořadu německé veřejnoprávní televize, byli disidenti v komentáři označováni jako krysy. Disidenti se v tomto smyslu samozřejmě myslí lidé, kteří mají jiné názory, než jsou ty politicky mainstreamové. V historii posledních 150 let k této dehumanizaci jinak smýšlejících lidí došlo pouze za národního socialismu. V historických knihách a dokumentech se dozvíme, jaké byly charakteristiky nacistického Německa. Kritičtí umělci měli zakázáno vystupovat. Tisk v zájmu vlády vyzýval vládní kritiky k zákazu schůzí. Vládní kritici byli popisováni jako nepřátelé lidu. Tajná policie sledovala vládní odpůrce. Tisk požadoval, aby se věřilo pouze vládním prohlášením. Svoboda projevu byla omezována i v kabaretech a otevřeně se volalo po genocidě jiných etnických skupin. Hovořilo se tehdy o takzvaných rasách. To vše také charakterizuje dnešní Spolkovou republiku Německo. Jak nyní pro pochopení ukážeme, než se dostanu k aktuální zprávě o Tagesschau. Německo opravdu připomíná fašismus. V srpnu 2020 bylo vystoupení kabaretiérky Lizzy Eckhart v Hamburku znemožněno výhruškami Antify. Je to stejné jako před začátkem nacistické éry, kdy SA šířila strach a hrůzu mezi umělci, které neměli rádi. A policie tehdy nezasáhla.
aby ochránila organizátory a tyto umělce. V listopadu 2020 pro systémový mainstreamový německý deník Der Spiegel otevřeně vyzval k omezení svobody shromažďování, aby se zabránilo protivládním protestům odpůrců koronavirové politiky. To nemělo vůbec nic společného s údajným nebezpečím, které pandemie představuje, protože Der Spiegel nikdy nebubnoval o omezení svobody shromažďování, pokud se jednalo o shromáždění například klimatických aktivistů, skupiny Black Lives Matter nebo přehlídky LGBT. Stejně jako ve 30. letech by se omezení svobody shromažďování mělo vztahovat pouze na vládní kritiky. V dubnu 2021 Rolf Schwartmann, dlouholetý vládní poradce, označil kritiky vakcín za nepřátele lidu. Toto použití nacistického bitevního výrazu pro něj nemělo žádné důsledky. Od začátku roku 2021 sleduje odpůrce spolkové vlády německá tajná policie. Tajná policie, kterou nacisté nazývali Gestapo, se nyní nazývá Verfassungsschutz. Ale úkoly jsou stejné. Jde o pozorování odpůrců vládní politiky. Vzhledem k tomu, že odpůrci vlády dnes formálně žádný zákon neporušují, vymyslel tento úřad pro ochranu ústavy pro tento účel novou kategorii. Odpůrci vládní politiky, bez ohledu na to, zda jde o koronavirovou politiku nebo jiná důležitá témata, jsou shrnuti pod pojmem delegitimizace státu relevantní pro ochranu ústavy a jsou kombinovány se špionážními prostředky zpravodajských služeb. Ostatně, ústavní delegitimizace státu zní mnohem více neškodněji než jednoduše nepřátelé lidu, anebo nepřátelé státu, jak chceme. Německá média se nyní přísně řídí vládními pokyny. Každý, kdo bude mít a má jiný názor na zásadní otázky, například ve vztahu k Rusku, ke klimatu, ke koroně, bude jednoduše zdiskreditován. Začalo to koronou a došlo to tak daleko, že lidé, kteří kriticky zpochybňovali vládní opatření, byli také fyzicky ohrožováni a proto někteří z nich museli ze strachu o vlastní bezpečnost opustit Německo. Stejně jako kdysi kritici nacistického režimu. K tomu přispěly nenávistné projevy v médiích, která požadovala, aby věřili lidé pouze tomu, co hlásá vláda, a důsledně diskreditovali každého, kdo smýšlel jinak. V prosinci 2021 vedlo vystoupení kabaretiérky Lizy Fitz Gder Spiegel v tradici Stümera, vyzývajícího k omezení svobody projevu v kabaretu. Mezitím jsou nesouhlasná stanoviska na témata Ruska a Ukrajiny již v Německu považována za trestný čin. Vzhledem k tomu, že německá vláda považuje kroky Ruska za v uvozovkách agresivní válku v rozporu s mezinárodním právem, je paragraf 140 trestního zákoníku, tedy odměňování a schvalování zločinů, používán proti lidem, kteří vidí dnešní věci prostě jinak. Za nesouhlasná stanoviska vlády hrozí až 3 roky vězení. A toto si prosím pěkně, vážení posluchači, i ty, Jirko, dobře zapamatujte. 3 roky vězení. Navíc byl právě novelizován paragraf 130 trestního zákoníku,
to znamená podněcování nenávisti vůči lidem a skupinám, a zaveden nový paragraf 5, za který také hrozí 3 roky vězení, pokud někdo zpochybní události, které spolková vláda označuje za válečné zločiny. Vzhledem k tomu, že spolková vláda zastává názor, že válečné zločiny páchá pouze Rusko, zatímco Ukrajina je ve všem nevině, je zřejmé, že i zde byl vytvořen pouze nástroj k potlačení názorů, které se od názoru vlády jednoduše liší. V dubnu 2022 shromáždění před Říšským sněmem otevřeně vyzvalo ke genocidě proti Rusům, a to aniž by média, orgány činné v trestním řízení nebo politici měli co kritizovat. To všechno jsou stavy, o kterých se donedávna předpokládalo, že z Německa zmizely s nacistickým režimem. Ale jak vidíme, všechny se opět vracejí. A nyní se dostaneme k tomu, o čem jsme mluvili na začátku, a to ke zmíněné reportáži německé veřejnoprávní televize na stránkách Tagesschau, což je hlavní zpravodajská relace. Do redakce německých takzvaných kvalitních médií se nastěhoval fašistický duch, jak nyní opět ukázal Tagesschau. Byl totiž zveřejněn komentář jejich zaměstnance, respektive zaměstnance ARD jménem Nils Dumps, o převzetí Twitteru Elonem Muskem a možných důsledcích, který mimo jiné zněl. A nyní cituji a dobře poslouchejte. Musk také oznámil, že Twitter se stane tržnicí debat, ale zjevně rasistickým nebo spikleneckým krysám by také mělo být umožněno vylézt ze svých děr na této jeho tržnici. Twitter může zůstat relevantní pouze v případě, že tyto krysy, aby zůstaly na trhu, budou zaraženy zpět do svých děr. Konec citátu. Tento zaměstnanec samozřejmě nebyl vyhozen, protože jeho dehumanizace odpůrců byla namířena proti odpůrcům vlády. Kdyby takovým jazykem oslovil klimatické nebo LGBT aktivisty, anebo dokonce zastánce izraelské či americké politiky, pravděpodobně by přišel o práci okamžitě. Konec konců existuje spousta příkladů novinářů, kteří přišli o práci pro mnohem méně násilné přečiny. Jelikož ale tento zaměstnanec zaútočil na takzvané zloduchy, ARD zareagovala pouze změnou komentáře. Citovaný odstavec byl přeškrtnut a nyní zní takto. Musk také oznámil, že Twitter se stane tržnicí debat, ale zřejmě by na jeho místě měl být prostor i pro rasistické či konspirativní věci. Twitter může zůstat relevantní pouze tehdy, pokud se proti tomu bude důsledně bojovat. Konec citátu. Německá veřejnoprávní televize se ještě omluvila později za ten první citovaný odstavec a prohlásila, nebo v této omluvě stálo, že neměla za záměr dehumanizovat jakoukoliv skupinu lidí. Ovšem stalo se. Kromě toho Tagesschau dodává na konci článku. Poznámka. V předchozí verzi se používal termín rasistické nebo konspirační krysy. Bylo to změněno. Omlouváme se za výběr slov. Nikdy nebylo cílem někoho dehumanizovat. Takže to je ta zmíněná jakože omluva.
Fíkový list, který má zakrývat fašistický světonázor, který se rozšířil redakcemi německých médií, je stále menší a menší. Každé slovo, kterému odpůrce vládní politiky vloží do úst, je váženo zlatem a v případě chybného kroku, i když se to jen předpokládá, se spustí mediální štvanice. Pokud ale vládě loajální novinář přestřelí a použije takzvaný naftový slovník nacistického slovníku a souhrně popírá, že odpůrci vlády jsou lidé a srovnává je s krysami, pak je článek přepsán a věc je tím vyřízena. Tak samozřejmě my budeme protestovat před budovou veřejnoprávní České televize, která si od té německé v podstatě vůbec nezadá. Nicméně, Jirko, co říkáš na to, že pracovník německé veřejnoprávní televize v podstatě naprosto po vzoru fašistů a nacistů použil naprosto totožný slovník, naprosto totožné, řekněme, přirovnání a dovolil si takovýmto způsobem dehumanizovat, protože to je dehumanizace lidí, takže dehumanizovat lidi s jiným názorem a ještě k tomu v podstatě z toho veřejnoprávní německá televize nevyvodila žádné důsledky, natož personální. Víš, jak jsi začal mluvit o tom příspěvku, v podstatě tam se říkal tu první polovinu 20. století, jo, a já měl jako za to, že mluvíš o něčem aktuálním, jo. Víš, že mi to jakoby nepřišlo něco jako z historie, ale spíš jako z dneška. A to, jakým způsobem v podstatě vlády v Evropě nebo asi i na celém světě dokážou pomocí médií manipulovat lidi a v podstatě teď sundali různým těmhletím bláznům, psychopatům, jo, a různým sociopatům, tak sundali okovy, jo, prostě pustili je z řetězu, tak říkajíc, a nechají jim volný pole působnosti. Takže pak jakoby výsledkem jsou takovýhle různý urážky, jo, a dehonestace a v podstatě nějaký pokus o to, aby byli potrestáni lidi, kteří nejsou nebo nemají ten vládní narrativ, jo, jak se používá dneska to slovo. Jo, takže jakmile je někdo proti nějakému veřejnému ideologickému nebo ideologický pravdě, jo, protože ta prostě je jedna, jediná, nastavená a tu nikdo nesmí zpochybňovat, jo. Teď teda, jak jsi navázal na ten Twitter, tak tam já musím říct, že brzo z Maska udělají zase nějakého dezoláta, fašistu, nacistu, komunistu. Jo, to je úplně jedno, kdyby z něj udělali včelího medvídka. Oni na to nemají vůbec právo, protože ta společnost je jeho, on ji koupil a on bude moci nějakým způsobem jí změnit. On teda říkal, že věří v to, že Twitter bude mít prostě potenciál takový sociální platformy, kde bude absolutní, nebo ne absolutní, ale prostě nějak v rámci možností bude svoboda projevu v globálním měřítku, jo, a že prostě je to asi jako normální podle něj, jo, a to samozřejmě se všem těmhle těm lidem nelíbí, protože ty jsou pro tvrdou cenzuru, že? Oni nepotřebují, aby někdo tady něco zpochybňoval, aby někdo vůbec nad něčím přemýšlel, aby někdo cokoliv mohl říct, jo, takže
Já si myslím, že jeho veřejný náměstí, jo, tak bude ostrakizovaný, nálepkovaný, že se tam scházejí, já nevím, fašisti, nacisti, komunisti, dezoláti, bolševíci, husiti, já nevím prostě, co všechno za nálepky vymyslí k tomuhle, ale Twitter se stane takovým blacklistem, jo, trošku, jo, bude určitě zatracován, budou chtít, aby tam lidi nechodili, jo, aby prostě Muskovi ukázali, že oni mají tu jednu jedinou pravdu a že v podstatě ho kdykoliv zlikvidujou, stejně tak jako zlikvidujou kde koho, jo, takže tady nějaký výlev nějakého psychopata v Německu mě vůbec dneska už v podstatě ani nepřekvapí. Dobře, já se vrátím zpátky k těm veřejnoprávním médiím a vůbec i k těm mainstreamovým, protože v tomto článku samozřejmě jsou zmíněna i prosystémová, prorežimní média. Jak by si srovnal podle tohohle z toho článku, tedy který popisuje tu situaci médií v Německu s médií v České republice. Já k tomu můžu říct jenom to, že je to v podstatě jedna ku jedné a dokonce jsem slyšel, že co se týče, řekněme, propagandy vysílané Českou televizí, takže ta už je tak enormní a tak vysoká, že i vedení německé veřejnoprávní ARD se pod tím nějakým způsobem pozastavuje. Slyšel jsem to od jednoho bývalého pracovníka České televize, takže to je tedy zdroj, který tady mohu sdělit. Nicméně mě by zajímalo to srovnání, jestli bys k tomu mohl něco říct. Já si myslím, že většina slušných novinářů, jo, která v téhle branži nějakým způsobem funguje nebo fungovala, tak už tam není. Protože oni vidí, jakým způsobem se nakládá tady se svobodou projevu. Tudíž jakože není absolutně žádná. A to je diametrálně úplně něco jiného, než by mělo být v demokratickém světě. Jo? Tady by měla existovat pluralita názorů a ta prostě je potlačována tím, co vláda bere za jedinou pravdu. Když jsi se bavil o tom covidu, tak v podstatě to je krásný takový retro příklad, jo, kdy odborníci, kteří mohli něco k tomu říct, tak buď to se do televize nedostali, nebo je nikdo nevyzval. Místo toho vláda asi doporučila prostě nějakou sadu odborníků v čele teda s Kubkem, jo, pak si tam začala zvát různý pofidérní cvoky, jak byl nebo jako je, že jo, Flegr a podobně, který tam věštili nějaký mrazáky a kdesi cosi. A jakmile tam byl někdo, kdo tomu rozumí, ať to bylo třeba, jo, nevím, že jo, pan Turánek, jo, profesor, tak ten vůbec neměl slechu, jo, to nikdo prostě nechtěl akceptovat, nikdo to nechtěl ani slyšet, na to, že vůbec nikam pozvat do nějaký debaty, kde by eventuálně pak divák si mohl udělat vlastní názor, jo, protože tady opravdu se nepotřebuje to, aby někdo měl vlastní názor. Tady je prostě daný, že v ohrádce jménem Česká republika, tak její ovečky budou mít jednotný narrativ. Jo? Tak, aby prostě nedocházelo k tomu, že jedna ovečka půjde doleva, druhá doprava. Ne, všichni půjdou tam, kam systém potřebuje. A k tomu v podstatě využívá a zneužívá ty média a halí se jakýmsi jako, jak bych to řekl, jo, jakože svobodou, jo, prostě halí se do nějakého pláště body, přitom absolutně to není pravda, je to úplně naopak. A co se týká těch médií našich v České republice, tak já jsem tak, řekněme, rozpolcen,
Jo? Půlka médií tak jede čistě propagandu, včetně teda té české televize. Tam je to naprosto jasný. Nepřipouští se debata, nepřipouští se jakákoliv jiná forma diskuze, krom toho, že prostě z některých lidí třeba dělají blázny, ostrakizují je, jo, dělají z nich v podstatě nepřítele a tím lidem pak v životě se to zase odráží na známých, na přátelích, jo, prostě odchází, mizí z života, protože přece s takovým člověkem se bavit nemůžou, protože v televizi říkali, že je takovej a makovej. Jo, a oni, aniž by si ověřovali fakta nebo vůbec diskutovali o něčem, tak prostě zavřou řeku. Jo, prostě a takhle to funguje. V druhé půlce médií, tak eventuálně je tam nějaká, řekněme, znalost, jo, jsou tam prostě témata, ekonomický, ekologický, jo, byť válečný, jakýkoliv prostě témata, který tak nějak fungujou, ale srovnat s některým světovým tiskem, tak absolutně to nelze. My jako Česká republika, tak podle mýho názoru jsme prostě v nějakém informačním vákuu, kdy k nám se nedostanou prostě informace, které by měli lidé mít. Jo, neví o nich. Jo, prostě nemluví se o tom, neexistuje to, je to někde hozený v šuplíku, protože se to nehodí. Jo, a těch důvodů je samozřejmě mnoho. Jo, ale jak říkám, jo, ten hlavní mainstreamový proud, ten v podstatě nejrozšířenější, tak prostě cenzuruje, zamlčuje, označuje nepřátelé a tak dále. Přitom se bavíme o tom, že svoboda by měla být tak nějak ne absolutní, ale měla by být nějak rozumně vyvážená. Jo? A to na tomhle příkladu prostě, jako jsou český média, tak není vidět. Jo? Prostě tam je to absolutně nevyvážený. Jakákoliv forma diskuze, jakýkoliv pořady, jakýkoliv odborníci, prostě je to vyhraněný tak, jak je třeba a tak, jak systém potřebuje. To, že v podstatě jsme, řekněme, na prahu fašismu novodobého, tak právě naznačují ty věci, o kterých my se zde bavíme. V případě médií, bavíme-li se nyní o veřejnoprávních médiích, které ze zákona tedy mají dodržovat nějaký určitý kodex, určitá pravidla a měla by být nestranná, tak samozřejmě zde není důležité to, co v těch médiích zazní, jako spíše to, co v těch médiích nezazní. A to je právě to, o čem si teďkon Jirko samozřejmě hovořil. Protože pokud veřejnoprávní média nejenže znepřístupní, řekněme to druhé spektrum, to opoziční vůči tomu politickému mainstreamu a nedá mu v těch zásadních otázkách prostor, nebo pokud mu ho poskytne, tak ho, jak vidíme, nejenže dehonestuje, v podstatě popírá ho, což by taky neměla dělat veřejnoprávní média. A jak vidíme i v Německu, tak dehumanizuje, což je prostě fašistický nástroj. Toto skutečně použili nacisté, používali tyto metody, tak už se nedá hovořit o demokracii. Jedním z hesel v roce 1989 byla právě pluralita názorů. A ta se z českých mainstreamových a zejména těch veřejnoprávních médií naprosto vytratila. Pokud to uvedu na příkladech, tak manipulace a řekněme
nebo začněme tedy těmi manipulacemi. Já jsem kdysi natočil reportáž z německého Cottbusu, kde se konala demonstrace protivládní a proti té uprchlické politice Angely Merklové. Tehdy Česká televize odvysílala z těchto demonstrací taktéž záznam, udělala reportáž a pozor, uvedla tam mimo jiné, že účastníci této demonstrace napadli policisty a použila záběry z demonstrace levicových radikálů z Berlína. Tenkrát to zvedlo velký teda odpor ve veřejnosti. Rada dostala tehdy obrovské množství tedy nesouhlasných e-mailů a dopisů a telefonátů a dopadlo to přesně tak, jak teďkon to dopadlo s tou ARD. Česká televize sice přiznala, že udělala chybu, ale že to byla chyba ve střižně nebo v režii a že se tedy za to omlouvá a nic se neděje. Což je tedy samozřejmě něco, co by se dít nemělo. Horší je to s tím, že horší situace je tedy s tím, že zde nezaznívají právě věci, které by zaznívat měly. Česká televize například zveřejní, že tedy musíme pomáhat uprchlíkům z Afriky a z těch arabských zemí, že to všichni zvládají v Německu, že se to zvládá, ale už neřekne, že tam výrazně podle policejních statistik stoupla kriminalita. A to je právě ta manipulace a to zamlčování. To je to řečení toho A, ale nedořknutí toho B. Co se týče konfliktu na Ukrajině, tak oni řeknou, že ano, Rusové napadli Ukrajinu. Samozřejmě, to víme všichni. A že je tam ten velký, řekněme, vojenský konflikt, válka a podobně. Ale oni už neřeknou, že tomuto konfliktu několik let dozadu předcházely události, za které nese spolu zodpovědnost i Západ. A to je další druh prostě manipulace. Nezaznívají pluralitní názory. Nezaznívají. A pokud si někdo, a my jsme se dneska dostali ještě o kus dál, dnes tedy, když někdo řekne tento svůj názor, to B, co by mělo těch veřejnoprávních médiích zaznít, tak nejen, že je tedy těmi veřejnoprávními médii dehonestován, že je v podstatě i částečně kriminalizován, ale dnes už jsme došli tak daleko, že za tyto názory nebo stačí i rozbory těchto událostí, nebo řekněme protisystémových názorů, tak je dokonce hnán před soud a je trestán. Tak ať mi potom tedy někdo řekne, kam jsme se to dostali. A to je taky důvod, proč samozřejmě já jsem se rozhodl proto vystoupit na té demonstraci a hovořit o tom. Protože, jak říkám, situace je mnohem vážnější a dostáváme se do stádia horšího, než byl před rokem 1989. Co si o tom, Jirko, ty myslíš? No, je to pravda, je až jako s podivem, kam až naše společnost dokázala za několik desetiletí klesnout. Jo? Vem si, že tady já bych se nebál teda použít ten výraz, ale tady opravdu mass media společně s vládou tak prostě páchají nějakou informační genocidu. Jo, jako je to jako trošku nadneseně, je to možná přehnaný slovo, ale prostě je to tak.
Jo, oni nějakým způsobem, a nejenom tím, že prostě někoho, že ho dehonestujou, jak jsi říkal taky, tak oni taky ty lidi odsuzujou, což jsi taky říkal, jo, ale oni je odstraňují hlavně z veřejného života. Ty, nebo kdokoliv jiný, jakmile jednou se vysloví proti vládě, jednou jedinkrát řekne, že vláda udělala něco špatně, nebo že by se mělo jednat o míru a tak dále, tak prostě zmizí. Jo, a to je prostě neuvěřitelný. To by se dít absolutně tohle to nemělo. To je úplně to samý, jako když prostě někdo se mi nelíbí, protože něco takového říká, no tak já ho šoupnu do vagónu a pošlu ho někam do nějakého tábora, kde pak prostě vyletí komínem. Jo, jo, je to prostě šílený. Jo, jakým způsobem prostě se tady nakládá s lidma, který mají nějakou jinou představu třeba o fungování vlády. Jo, teď nemusíme chodit daleko. Když se podíváme na Péťu, tak Péťa hlásal společně teda s médiema a tak dále, jak to Německo je solidární, jak zachrání Německo v podstatě Evropu a že jsme na nich závislí a já nevím, kde si, co si a že Německo nás nepodrazí a prostě takovýhle ty různý provládní narrativy a proevropský. A co se ve finále stalo, že jo? Německo prostě řeklo, že sankce teda jo, ale že teda jako s plynem moc nepočítala, že by sankcionovala, jo. Pak se stane to, že německá vláda nasype obrovský peníze do průmyslu, aby ho v podstatě zachránili a aby mohl dál fungovat. Jo, je samozřejmě otázka, jak dlouho tohle ještě německý průmysl ustojí, ale jde o to, že tahle ta informace v podstatě nijak nevyznívá, jo? Prostě nerezonuje společností, nikdo už se neptá. Jo? A to je právě to, co chybí, protože pokud by existoval nějaký slušný novinář, jo, jako normální člověk v podstatě, tak by šel za Péťou a řekl by mu, hele Péťo, víš, jak jsi říkal, že my nebudeme zachraňovat náš průmysl a necháme krachovat firmy a že věříme, že Německo jako tohle to v podstatě bude dělat s náma, jo? Že si zabijou tu slepici, co jim snáší zlatý vejce a tak dále, jo, tak proč teď je to jinak? Proč se neozveš, když jsme předsednická země Evropské unie? Proč nevyzveš někoho z Německa? Proč se nezeptáš Němců, proč to tak je a jestli to budou dělat takhle všechny země v rámci Evropské unie nebo co? Ticho. Nic. Nula. Nikdo se Pétě neptá. Jo? Na tohleto. Mm-hmm. Protože vidíme, že prostě ty média, ať jsou domluvený, nejsou domluvený, to je úplně jedno, tak prostě jedou ten vládní narrativ. Jo, tady je nepřípustný v podstatě ptát se veřejných činitelů, toho premiéra, údajně jako našeho, jak je teda situace, jaká bude situace. Jedná se o míru, nebo budeme tam dodávat nějaký zbraně, nebo budeme ty zbraně vyrábět, proč se daní válečnou daní bankovnictví a energetika a nedaní se zbrojní průmysl. Jo? Jo, já teda v žádném z médií jsem jednu jedinou otázku z toho v podstatě neslyšel ani neviděl. A to se tady bavíme my dva na rádiu. Jo? A novinář, který to má jako profesi, no tak by asi samozřejmě těmadle otázkama měl na ty politiky taky jako jít a ptát se jich, protože věřím tomu, že občany naší země by to sakra zajímalo. Jo, a to se prostě nestane. Takže ano, média společně s vládou tady prostě páchají informační genocidu. Jo, a to nejenom na informace, ale i na jejich nositele. To znamená, pokud by někdo vylez
a řekl, ano, já mám tady informace, chtěl bych se zeptat Péti, tak mu vypnou mikrofon, vyhodí ho ze studia, zahasne, jo, prostě cokoliv, cokoliv se stane a pak ho ještě třeba nechají zavřít, jo, jo, protože se tady nikdo na nic ptát nesmí. To je naprosto jednoduchý. Pokud by neexistovaly taková média, jako je Svobodné rádio a další alternativa, tak by se lidé nedozvěděli například zprávu, kterou budu mít v té druhé hodině, že USA předeběhly v podstatě ekonomicky spustošenou Evropu. Protože samozřejmě teď dolar letí nahoru a euro padá dolů. Evropská centrální banka nemůže zvyšovat úrokové sazby, protože by odešli investoři, odešli by do Spojených států a v podstatě by se taky mohlo stát, že by Evropa nakrásno zbankrotovala. Američani ty si to dovolit můžou. Jirko, co říkáš na to, že v podstatě ti eurounijní politici, protože do nich můžeme počítat samozřejmě i hlavy států, snad kromě Maďarska a částečně Polska, co se týče tedy ekonomiky, tak co říkáš na to, že vědomně takto destruují a likvidují Evropu a kam až to může vést, protože německý mainstream již hovoří o stagflaci, která má přijít. Naprosto jednoduše, vem si, že my jsme se o energetické krizi bavili už minulý rok někdy, nevím, koncem léta, možná dřív, bavili jsme se o inflaci a tak dále. A politici dneska furt dělají, jakože o ničem neví, jako kdyby se je to netýkalo, že a vlastně ani občanů se to netýká. Jo, to je v pohodě. Jo, jestli zaplatí 7 nebo 70 za energie, v podstatě nikdo jako z nich neřeší. Jim je to úplně jedno. A tady jde vidět, jakoby ta rozdílnost v jednotlivých zemích, že některé země se snaží, byť ano, je to dobrý, někdy je to prostě špatný, záleží prostě na mnoha faktorech, která se dá tato krize zvládnout. Já neříkám, že je to jednoduchý, že to je primitivní, že se to dá vyřešit mávnutím kouzelného proutku. To není pravda, to já netvrdím. Ale to, že tady máme vládu, která rok v podstatě nic nedělá a jenom přihlíží na to, jakým způsobem se tady likviduje český průmysl a česká ekonomika, tak je naprosto skandální. Jo? A to, že Německo obrátilo a že začalo pumpovat ten svůj průmysl, protože si najednou asi uvědomili, že opravdu bez toho průmyslu tak země nefunguje. Jo, my prostě nefungujeme, většina společnosti nefunguje jenom na internetu nebo někde v kanceláři, po home officech a tak dále. Jo, většina jakoby té ekonomiky ve státě, tak je tvořená právě v průmyslu, právě mezi pracujícími, mezi podnikateli a tak dále. A pokud ty nebudou, no tak ten stát jednoduše prostě zkrachuje, že jo? Jo? Jirko, takže ještě, promiň, že ti do toho skáču, ale aby jsem tě nebral o tvůj čas, tak ještě jednu takovou novinku z Německa. Tady spolková vláda, ta zeleně, můžeme říct zeleně komunistická, tak se rozhodla, že zruší ty sociální dávky, které se jmenují Hartz IV. Já jsem se o tom bavil v posledním vysílání a zavede takzvaný Bürgergeld. Rozdíl je v tom, že ten Bürgergeld by měl být navýšen, nyní se tuším bere 470 euro na živobytí, plus tedy stát platí nájem a další věci, topení a poplatky, neplatí tedy elektriku, plus
že by měl být navýšen právě na 530 euro ten základ, plus tedy by mělo zůstat tady tyhle náklady na to bydlení. A ať si to každý prosím vynásobí minimálně 24, aby se dostal, nakolik to vychází v České republice, a upozorňuju, že ceny všeho jsou už u nás srovnatelné s těmi cenami v Německu. Plus tedy skutečnost, že Karl Lauterbach, ministr zdravotnictví, vysloveně k tomuto návrhu na Twitteru napsal, že ten, kdo je dlouhodobě nezaměstnaný, tak nesmí být nucen do práce. A k tomu ještě, k tomu novému návrhu právě na ten Bürgergeld také patří skutečnost, že ti, kteří nemají zájem o práci a nechtějí do práce, takže tam vlastně zruší ty sankce a postihy pro tyto lidi. To znamená, že v podstatě ten, kdo by vlastně spadl tady do těch sociálních dávek, já tomu říkám do zlatých peněz vytváření jakýchkoliv hodnot, tak v podstatě by na těch dávkách mohl zůstat nepřetržitě do nekonečna a byl by nepostižitelný. Já jenom řeknu, že proti tomuto prošlo to parlamentem, Bundestagem, ale neprošlo to spolkovou radou, takže zatím to spadlo tedy pod stůl, protože ve spolkové radě má většinu CDU-CSU, která je v opozici nyní, a ti to tedy zablokovali. Nicméně, co říkáš na vyjádření vládních politiků plus na celkový tento nápad? Já teda nejsem úplně fanoušek takového modelu, řekněme, nepodmíněného příjmu. Jo. Tak a to jsem chtěl vědět. To jsem chtěl, protože já to vidím stejně, ano. A já moc dobře chápu, proč to chtějí a proč to jakoby říkají. Protože oni nepotřebují, aby lidé nějakým způsobem se snažili, aby měli dobrou práci, aby podnikali, aby se měli dobře. Protože když se budou mít lidi dobře, tak samozřejmě budou chtít trošku víc svobod, jo, budou nezávislí na státu, a to je hlavní jakoby kámen toho nepodmíněného příjmu. Oni v podstatě stejně jako s peťákama, tak stát jako dealer, tak vytváří závislost na tomhle nepodmíněném příjmu. To je ano. Naprosto evidentní. Jo? A co bude mít z občanů? No samozřejmě poslušný feťáky, který vždycky v nějakém termínu budou běhat a ten nepodmíněný příjem si vybírat. Jo? A budou zase jakoby za několik dní čekat, až jim zase přijde nějaký další jakoby příjem, tak aby přežili, a stát jim tohle to bude dávkovat. Jo? To je naprostá paráda, naprostá kontrola, absolutní kontrola. O takový kontrole si mohli nechat zdát všichni, jo, různý diktátoři, blázni, jo, absolutní vládci a tohleto, tak o tom si mohli nechat zdát, protože tady nikdo ty peníze prostě vydělávat nebude, každý bude závislý na státu, na těch jeho dávkách, řekněme na tom nepodmíněném příjmu, ano. No a přestane stát zlobit. Jo, to je hlavní účel, jo, a to, že se to líbí politikům, no komu by se to nelíbilo, jo, protože jakmile někdo by se chtěl otrkat a říct, hele, tyjo, já jsem taky člověk, nebo já si myslím, jo, a tím by to skončilo, řeknu, hele, tak ty si, když si chceš myslet, no tak nedostaneš tady sociální dávky nějaký, nebo ten nepodmíněný příjem, no a jsem zvědavý, jak budeš myslet v ohledu další měsíc třeba, nebo dva měsíce, nebo půl roku, aha. Jo, a nebo když budeš drzej, no tak budeš bez tohodle příjmu rok.
Jo, a kdo tě bude živit, když všichni budou mít málo? Jo, a když jsi hovořil o tom, že teda zvyšují ty dávky, oni tyhle ty dávky zvyšují i v Anglii. Třeba, jo, ale vem si, že my máme prostě v Evropě obrovský množství důchodců. Jo, Ano. oni za to nemůžou, prostě jsou ve stavu, v jakým jsou. Ano, Stejně ano, tak, ano. jako máme další skupinu, a to jsou dlouhodobě nemocní lidé. Jo, a při těchto inflačních vlnách a při tom zdražování, tak v podstatě tyhle chudáci tak nemají třeba finance na léčbu. Takže mnoho už dneska nemocných lidí tak si přestalo kupovat ty prášky, jo, protože stojí obrovský peníze a jim na to nezbývá. Jo, a to je tragédie, kterou v podstatě nikdo tady neřeší. A z mýho úhlu pohledu je to obrovská časovaná bomba. Jo, nechci nikoho strašit, ale ať každý prostě si vezme svůj domácí rozpočet, zjistí, ty dlouhodobě nemocný, tak moc dobře ví, kolik za ty léky utrácí. A tedy, když jim zvednou energie, do toho jim zvednou potraviny, pohonné hmoty a tak dále a tak dále, tak v podstatě mají na výběr buď to, jestli budou o hladu a koupí si léky, anebo si nekoupí léky a aspoň něco se málo nají. Jo, a to je neuvěřitelná katastrofa, do který se ženeme, protože produktivní lidi, mladí lidi, bez problémů, bez nějakých, že, nemocí a tohle, tak eventuálně to dokážu zvládnout, jo, ale pak tihle slabší lidé, jo, důchodci a nemocní děti a tak dále, tak ty prostě, to je, ten stát je hodil prostě přes palubu. Stát s těma lidma v podstatě vůbec ani nepočítá. Ano. Prostě. Jo, buď přežijou, nebo nepřežijou. Je to jejich problém, my se o ně starat nebudeme, my radši se budeme starat, já nevím, co se děje někde 500 nebo 1000 kilometrů od nás. Jo, stejně tak, jo, se budou starat prostě o Ameriku, o americké volby, budou se starat o Evropskou unii. Ale když to jsou takový eurohujeři, jak se říká, tak proč doteďka ještě ani nevymysleli tu sdílenou energetiku? Nemají ani koncept, nemají to ani na papíře. A přitom tady nám měsíce tvrdí, že všechno řeší, že všechno vyřeší, že všechno bude dobře. A co se z toho stalo? Jenom nic, nic, nula. Nic se nestalo, nic se nestalo. Jediný co, tak každému přiznali nějakou částku na elektroměr. A tím jsme skončili. To je Tak, všechno. je to přesně tak. Nic. I tomu tvýmu kocourovi, Jirko, se to nelíbí, jak tam vříská, No. vidíš? Tak, Jirko, poslední dotaz na tebe, abych už tě dál tedy nezdržoval. Tak prosím tě, řekni mi, když máme, nebo když se nám blíží ten 17. listopad, podle tvýho názoru, je tu demokracie nebo není? No, jak pro koho a jak v čem? A když už takhle si položím otázku, jestli je demokracie, tak není. Není. Jo, když už se ptáš v podstatě sám sebe na základní věci, které by měly být samozřejmostí a nejsou, tak to neexistuje. Nebo existuje, ale jenom zase jak pro koho, jo? Prostě pokud někdo udržuje vládní narrativ, má nějakou LGBT plus plus minus autobus neziskovku, jo, když podporuje prostě ve válce jednu stranu, když nevím, prostě jo, těch příkladů je několik, tak ten jako si říká, ano, ta demokracie je super, všechno funguje a tak, aby mi nikdo neohrozil můj biznis a moje zájmy, no tak je to ruská pátá kolona, jsou to, já nevím, blázni a tak dále. Jo, těch pak jakoby věcí a nálepek je mnoho. Takže za mě
by měl každý normálně uvažující člověk nebo ten, který mu není lhostejný osud České republiky a osud vůbec jakoby tohohle systému, jo, tak, jak by měl být, ne tak, jaký je, tak by rozhodně na nějakou demonstraci měl jít. Určitě by měl ukázat, že prostě tady je a že s tím systémem, tak jak je momentálně nastavený, tak v podstatě nesouhlasí. Jo? Ano. A to je jediná správná věc, kterou ten člověk v tenhle ten daný okamžik, tak, jo, tak jak to je, tak prostě může udělat. Tak já s tebou naprosto souhlasím. Podle mě demokracie není, protože my si sice můžeme zde na svobodném rádiu například vysílat, ale nemůžeme si vysílat svobodně, protože nad námi visí neustále ten pomyslný Damoklův meč v podobě trestních stíhání, podávání žalob a podobně, tak jako se to stalo právě Vladimírovi ze studia Beta, což je naprosto něco skandálního a neuvěřitelného. A toto není v té skutečné demokracii, nebo není, nebylo by toto ve skutečné demokracii možné. Jirko, já ti moc krát děkuju za to, že jsi udělal na dnešek čas. My se samozřejmě spojíme spolu opět v pátek, kde si budeme povídat dál. A Dobře. do té doby tedy ti děkuji. A Jo, těším se na tebe, že se uvidíme jak na demonstraci, tak že se uslyšíme potom i při tak. tom pátečním vysílání. Jirko, díky moc ještě Já ti jednou. taky děkuju a posílám pozdravy všem posluchačům a věřím, že se uvidíme 17. v Praze. Výborně, určitě se uvidíme. Tak jo, Jirko, dobrou noc, děkuji ti a já jdu pokračovat ve zprávách. Dobrou noc. Tak vážení a milí posluchači, tohleto byl Jirka Froněk, jak jste sami mohli slyšet, německá veřejnoprávní média nazývají politické oponenty, respektive jinak smýšlející lidi kritiky politického systému jako krysy. Bohužel dostáváme se skutečně do období, které je velice z té prosystémové strany agresivní a agresivnější. My si pustíme nyní na pár minut nějakou muziku a potom se dostaneme k dnešním připravovaným zprávám. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer ze studia Berlín. Vážení a milí posluchači, ještě jednou pěkný a příjemný podvečer středeční. Máme zde druhou část našeho pořadu Geopolitan a zde přináším přehled dnešních zpráv. Miliony lidí vyšly o víkendu opět do ulic. Protesty proti volebním podvodům v Brazílii pokračují a veřejnoprávní i mainstreamová média samozřejmě mlčí. Těžké časy pro e-commerce giganta. Amazon propouští 10 000 zaměstnanců. Chceme vytvořit nový ekonomický systém. Bidenův vyslanec pro klima Kerry vysloveně blábolil na egyptském summitu. Vše je součástí plánu velkého resetu. Se zavedením digitálních ID a měn po celém světě se rýsuje nová tyranie. Recese versus inflace. USA předběhly spustošenou Evropu. Německá vláda, tak ta zase tvrdě bojuje proti hotovosti. Spolková vláda chce zavést horní hranici pro hotovost. Gazprom je v Německu již nyní kompletně vyvlastněn. Spolková vláda znárodnila dovozce plynu SEFE. Díky sankcím tak to má Rusko nového nejdůležitějšího obchodního partnera. No a západní hodnoty? Nacistická řeč. Tagesschau popisuje ty, kteří myslí jinak jako
k rysy. Tento článek, poslední nebo příspěvek, jsme si rozebrali v první polovině dnešního pořadu. Miliony lidí vyšly o víkendu opět do ulic. Řeč je o Brazílii, kde proti volebním podvodům pokračují masivní protesty. Protesty proti volebním podvodům v Brazílii a údajnému volebnímu vítězství levicového komunistického kandidáta Luly, který má záznam v trestním rejstříku za korupci, pokračují v nezmenšené míře. Miliony Brazilců vyšli minulý víkend znovu do ulic, aby demonstrovali za skutečného prezidenta Bolsonara. V úterý, tedy včera, byly snad největší tyto akce protestní, a to zejména v městě Brazil, kde se již odpoledne sjelo na milion lidí. Samozřejmě my v současné době dáváme dohromady poznatky a budeme vás o tom průběhu dále informovat. Pro mnohé Brazilce je totiž jmenování levicového kandidáta Luly, který byl globalisty navržen do prezidentského úřadu a má trestní rejstřík za korupci, zcela nepřijatelné. Denně protestují proti volebním podvodům, ale zejména o víkendech lemují ulice po celé zemi miliony Brazilců. Pokojně demonstrují pod mořem brazilských vlajek za demokracii, za svou zemi a proti tomu, co považují za pokus globální elity o převrat. Svými barevnými obrázky lžou zprávám mainstreamu politicky levicových médií o údajných nepokojích a násilných shromážděních. Faktem spíše je, že Brazílie ze všech společenských vrstev se pokojně schází na ulicích a náměstích mnoha měst a znovu společně zpívají brazilskou státní hymnu. Panuje zde jakási lidově festivalová atmosféra, i když příležitost není jen pochybná. Cílem demonstrací jsou vždy zejména policejní kryty a vojenská kasárna. Lidé vyzývají uniformované příslušníky záchranných a bezpečnostních a militantních složek, aby chránili zemi a demokracii a společně s obyvatelstvem se postavili tomuto pokusu o převrat. Mimochodem, v Brazílii se nekonají žádné demonstrace ani shromáždění příznivců socialisty komunisty Luly, který byl prohlášen za údajného vítěze. Podpora od lidí v tom asi není. To totiž naznačuje skutečnost, že pro údajného vítěze voleb Lulu neprobíhají žádné demonstrace. Těžké časy pro e-commerce giganta. Řeč je o Amazonu, který propouští 10 000 zaměstnanců. Obchod pro Amazon klesá, i když společnost na svých silných trzích neplatí na daních ani korunu. Přesto jsou čísla tak špatná, že Bezos propouští 10 000 zaměstnanců. Amazon se už těšil na vánoční výprodeje, ale pro 10 000 zaměstnanců se americký Santa Claus změnil ze Santa Clause na Satana Clause. Proč? Protože vlastník společnosti, takzvaný Grinch, v osobě Jeffa Bezose, poslal těmto zaměstnancům výpověď místo vánočního přání, jak píše New York Times. I Bezos musí uznat, že tržní síly se vztahují i na něj. Nepomůže mu ani fakt, že v minulosti sloužil politickému levicovému táboru, ba dokonce se mu vnucoval. Společnost Amazon, která vyvolala kontroverzi tím, že vstoupila uprostřed americké předvolební kampaně a odstavila IT služby pro trumpovských platform, podle dřívějších zpráv Wall Street Journal nedávno zahájila vyšetřování s cílem prověřit
nerentabilní operace. Výsledkem je propouštění zhruba 10 000 zaměstnanců v celé společnosti. Amazon se připojuje na seznam několika amerických IT společností, které propustí velké množství zaměstnanců. Elon Musk po převzetí Twitteru téměř o polovinu snížil taktéž pracovní sílu, stejně jako majitel Facebooku Meta minulý týden oznámil, že propustí 11 000 lidí. Zatímco důvody Twitteru lze hledat především v předimenzovaném administrativním žlabu se všemi jeho cenzory, korektory, údajnými ověřovateli faktů a dalšími politicky instalovanými zaměstnanci, činnostmi, kterým Musk po převzetí Twitteru rychle skončil, ukončení pracovních poměrů tisíců lidí jsou v Meta a Amazonu jednoznačně založené na ekonomickém sektoru. Příliš mnoho politiky škodí biznisu, což nyní zjišťují jak Zuckerberg, tak i Bezos. Chceme vytvořit nový ekonomický systém. Bidenův vyslanec pro klima Kerry vysloveně blábolil na egyptském summitu. Údajný klimatický summit v Sharm el-Sheikh zdaleka není klimatickým summitem. Tam se totiž to projednávaly další kroky k zahájení nového světového řádu. Bidenův zvláštní vyslanec pro klima John Kerry blábolil ve svém projevu na summitu. Plány na vytvoření nového světového řádu již nejsou tajemstvím. Schwab a jeho Světové ekonomické fórum se svým velkým resetem otevřeně a nestydatě za snahu svrhnout současnou situaci a sesadit národní vlády ve prospěch všeurčující globální technokracie. Každý, kdo kritizuje tyto plány a popisuje machinace Schwaba a jeho NVO jako nebezpečné a totalitní, je okamžitě zdiskreditován, diskriminován, kriminalizován a označen za konspirační teoretiky, což není nic nového. Pro taková tvrzení údajně neexistují žádné důkazy. Opakovaně argumentují Schwab a jeho noschledi. Mimo jiné Baerbocková, což je tedy německá ministryně zahraničí, je jedním ze Schwabových ideologicky oblečených mladých vůdců, patří do skupiny Young Global Leaders. Pro utopisty z Světového ekonomického fóra je vždy hloupé, když jedna z jejich trénovaných hlav blábolí. Stejně jako Bidenův současný zvláštní vyslanec pro klima John Kerry. Chtěl se prosadit do popředí a blábolil, že mimo jiné musí být na trhu vytvořeny poptávkové signály pro určité produkty, kde žádné neexistují. Kerry mířil na poptávku po elektromobilech uměle vytvořenou politikou a propagandou. Falešné maso pěstované v laboratořích, živočišné bílkoviny z cvrčků a jiného hmyzu a solární a větrná energie místo spolehlivého uhlí a ropy nebo i jádra. Takže záměrným vysoušením potravin, placením zemědělců za to, aby neprodukovali, nucením k drastickému omezení používání hnojiv, nucením ničit svá stáda a nahrazením tohoto proteinu v lidské stravě cvrčky a jiným hmyzem, by to mělo být udržitelnější a snad nakrmit více lidí. To je program Světového ekonomického fóra a OSN, Organizace spojených národů. To nemá nic společného s ochranou klimatu. Vůbec nic. Jsou zatím čistě ekonomické a mocenské zájmy. Vše je součástí plánu velkého resetu se zavedením digitálních ID a měn po celém světě se rýsuje tyranie. Úplný dohled, digitální identita a elektronické měny. V některých zemích chybí jen málo k tomu, aby se tyto hrůzné prvky staly skutečností.
Nyní pravděpodobně víte o plánech pro digitální ID a digitální měny. Ale jak daleko tyto plány pokročily na různých místech po celém světě? Jaké kroky se v současné době podnikají? Proč jsou digitální identity tak problematické? No a jaká jsou možná řešení? Analýza na portále LifeSite News odhaluje mrazivou pravdu. Proces přijímání digitálních identit po celém světě začal roky před fiaskem COVID a vydáním knihy Klause Schwaba COVID-19 The Great Reset. V roce 2016 zahájila OSN projekt ID 2020. No a my jsme o něm podrobně taktéž v roce 2020 hovořili. Jehož cílem je vybavit každého na světě digitální identitou. Evropská unie však vytvořila právní rámec pro zavedení evropské digitální identity již dříve, konkrétně v roce 2014. Letos v březnu Ashley Sadler napsal článek o tom, jak světové elity v tichosti připravují digitální identity pro nastolení globálního sledovacího státu. Když se podíváme do Evropy, vidíme, že digitální ID karty již používá většina populace v mnoha zemích, jako je Itálie, Rakousko, Dánsko, Francie, Nizozemsko, Norsko a Švédsko. A dokonce i na Ukrajině existuje všeobjímající státní aplikace s názvem DIA, což je zkratka pro stát a já, která již kombinuje digitální identifikaci s pasy, řidičským průkazy, dávkami sociálního zabezpečení, údaji o očkování proti koronaviru a tak dále. Během války s Ruskem vláda dokonce přidala funkci, kterou mohli občané využít k informování stavu o umístění a vybavení ruských jednotek. Bizarní na tom je, že aplikace obsahuje také hru, kde uživatelé mohou ničit ruské tanky pomocí dronů, které pilotují. Digitální identita je krokem k transparentnímu člověku. Už nebude žádné soukromí, žádné zabezpečení před sledováním a žádný způsob, jak uniknout před ideologickým názorovým terorismem. Vše v souladu s motem Světového ekonomického fóra, nebudeš nic vlastnit, včetně své soukromé sféry, a budeš šťastný. Recese versus inflace. USA předběhly spustošenou Evropu. Výrobní ceny ve Spojených státech znatelně ztrácejí na síle. To je jen velmi omezené pozitivum, protože inflace je prostě vytlačována ekonomickým poklesem. Na druhou stranu v Evropě je situace mnohem katastrofálnější. Ups. Pardon. Chviličku, teď mi to tady uteklo. Tak. Inflace v USA. Naskýtá se otázka, jestli je to nejhorší za námi. Vývoj cen výrobců v USA dává náznaky naděje na frontě inflace. Průměrné velkoobchodní ceny uváděné výrobci v říjnu zůstaly na 8,5% meziročním růstu pro téměř 10% v červenci. Výrobní ceny jsou klíčovým ukazatelem spotřebitelských cen. Americký index spotřebitelských cen v říjnu meziročně vzrostl o 7,7%. Oficiální míra inflace byla naposledy naměřena na tomto minimu začátkem roku. Meziměsíčně to představuje nárůst o 0,4%, i když v předchozím měsíci by bylo toto číslo stále záporné. Nejnovější údaje v Evropě jsou ve srovnání s tím nepoužitelné. Ceny výrobců vzrostly oproti předchozímu roku o 42%, přičemž minimální pokles meziročního tempa růstu v předchozím měsíci 43% je způsoben mírnou normalizací cen energií.
Inflace spotřebitelských cen přitom dosáhla nového maxima 10,9% v eurozóně a 70letého maxima 10,4% v Německu. Ekonomická struktura v USA se výrazně od té evropské liší. Aktuálně ve Spojených státech neprobíhá akutní energetická krize a ceny plynu, ropy, ostatních paliv a elektřiny se ve srovnání s tím zvýšily pouze mírně. Zatímco jádrová míra inflace, tedy zvýšení spotřebitelských cen bez energií a potravin, dominuje analýze v USA z 60 až 80%, v Německu se na celkové míře inflace podílí pouze 25 až 40%. A to se bavíme právě o cenách bez energií a bez potravin, tedy bez základních komodit. Dalším zásadním rozdílem vůči Evropě je měna. Americký dolar byl letos silnější než kdy jindy, zatímco euro se ve stejnou dobu zhroutilo. Silný dolar snižuje náklady domácích firem, protože dovozy zlevňují. V USA inflace nepocházela primárně z cen výrobců, ale do značné míry také z vládní a spotřebitelské poptávky. Úspory, které občané nashromáždili v dobách stimulačních kontrol a agresivní fiskální politiky, především program ochrany výplat, jsou nyní téměř zcela vyčerpány. Míra úspor soukromých domácností obyčejně přesahující 20% se blíží svému historickému minimu 3,1%. To má za následek zpomalení spotřeby, jakýsi post-post-covid, propad spotřebitelských výdajů. Efekty dohánění spotřeby skončily a v důsledku nedostatku vládních darů a v neposlední řadě kvůli nárůstu cen za posledních 12 měsíců mezi masou spotřebitelů zbývají stěží nějaké peníze na nepodstatné zboží. S ohledem na problém inflace je to spíše pozitivní, ale pozor, pro občany to znamená finanční katastrofu. A tedy i pro obchod. Když reálný disponibilní příjem klesne, zkolabuje zde poptávka. Rostoucí spotřebitelský dluh, kreditní karty jsou v USA velmi populární, při současných rostoucích úrokových sazbách může něco z toho zmírnit, ale na jak dlouho? Zejména proto, že konzumní nálada je absolutně na dně. Spotřebitelská důvěra, měřená Michiganskou univerzitou, je na historickém minimu a dokonce nižší než na vrcholu finanční krize v roce 2008. Lídr na trhu Amazon byl zasažen obzvláště tvrdě, jak jsme informovali. Provozní zisk ve sledovaném čtvrtletí byl překvapivě nízký a navíc byla dána zničující prognóza tržeb a zisku. Ve čtvrtém čtvrtletí by tedy neměl zůstat pozadu ani cent zisku. Amazon masivně přeinvestoval a v současné době nedokáže ani odhadnout, zda a kolik peněz v budoucnu vydělá. Katastrofální výsledky nedávno oznámil také přední poskytovatel logistických služeb FedEx. Velká banka Wells Fargo mezitím hlásí rostoucí ztráty z úvěrů poskytnutých na nákup vozidel. Toto není ojedinělý případ. Druhá největší finanční společnost v zemi, Ally Financial, nedávno oznámila, že její odpisy úvěrů na ojetá auta se ve třetím čtvrtletí čtyřznásobily. Ceny ojetých vozů v USA ve třetím čtvrtletí klesly o 7%. Jde o nejprudší pokles cen od roku 2008. No a recese vytlačuje inflaci. Neméně důležitým faktorem jsou celoplošné klesající ceny komodit. Výrobní ceny v Číně již klesají, což také sníží vstupní náklady firem v USA. Technicky vzato jsou USA již dlouho v recesi, protože tempo růstu reálného HDP bylo v prvních dvou čtvrtletích po sobě záporné,
minus 1,6 a minus 0,6%. A zde leží temná stránka toho, co se na první pohled jeví jako pozitivní údaj o inflaci. Snižující se ekonomika má tendenci být deflační, protože poptávka klesá více než nabídka. Když je poptávka uměle udržována naživu, jako tomu bylo během koronavirové krize, mohou převládnout inflační faktory. Ale americká centrální banka a vláda se nyní téměř jednostranně zaměřily na boj s inflací, takže je extrémně nepravděpodobné, že v roce 2023 proběhne něco podobného, jak proběhlo v roce 2020 a 2021. Investoři očekávají pokles inflace ve střednědobém horizontu. Pětiletá inflační očekávání, ta jsou odvozená z cen inflačně indexovaných dluhopisů, se aktuálně pohybují kolem 2,3% poté, co dosáhla vrcholu v uvozovkách pouhých 2,7%. Účastníci trhu předpokládají, že agresivní fáze zvyšování úrokových sazeb v USA končí. Ekonomika zpomalila a objevují se první známky zvolnění růstu míry inflace. Centrální banka, Federální rezervní systém FED, poté oznámila, že příští zvýšení úrokových sazeb bude pravděpodobně méně závažné. Když nedávno zvýšila klíčovou úrokovou sazbu o 75 bazických bodů na 4%. Mírné zpomalení inflace pravděpodobně zaznamenali i centrální bankéři. Stručně řečeno, zdá se, že recese vytlačuje inflaci a prudký pokles cen výrobců je prvním signálem tohoto vývoje. Poněkud znepokojivě se zdálo, že Fed si téměř recesi přeje, aby omezil inflaci. Ve třetím čtvrtletí pak anualizovaná ekonomická produkce opět vzrostla o 2,6%, což vzhledem k výše uvedeným faktorům pravděpodobně nebude udržitelné. Ale pozor, v Německu a Evropě je to nejhorší vlastně z těchto obou ekonomických světů. V Německu a v celé Evropě je situace mnohem horší. Zde se nadcházející recese nepotká se zpomalením, ale se sílící dynamikou inflace. Místo jednociferného poklesu jako v USA je tempo růstu výrobních cen v Německu neuvěřitelných 46% a trend je rostoucí. Většina německých průmyslových podniků dokáže v současnosti vyrábět pouze ze ztrátou. V této zemi je to nejhorší právě z těchto obou světů, tedy Evropa, Amerika. Z dlouhodobého hlediska by stále mohla existovat skutečná propast mezi Atlantikem, protože stále zřetelnější deindustrializace a nedostatečné zabezpečení dodávek v Evropě narážejí na trend reindustrializace, včetně energetické soběstačnosti v USA. Spojené státy by se mohly alespoň relativně organicky vymanit z inflační pasti na straně nabídky, zatímco Evropě hrozí, že se propadne do vysoce inflační deprese. Recese s vysokou inflací je v Evropě pravděpodobnější jednoduše proto, že naše ekonomická politika je v záporných hodnotách sama o sobě. Zmírnit napětí pomocí vlastní ekonomické síly je téměř vyloučené. Vnější energetický šok je třeba nejprve zvrátit. Eskalace inflace je ale i v USA rizikem, které není radno podceňovat. Hrozící spirála mest a cen zatím nebyla zmíněna. Překvapivě je v USA i přes ekonomickou krizi neobsazeno více než 10 milionů pracovních míst. Na každého uchazeče o zaměstnání aktuálně připadá 1,75 pracovních nabídek. Vzhledem k tomu, že zhruba každý pátý Američan pracuje v stále se rozvíjejících odvětvích ropného a plynárenského průmyslu, zemědělství nebo armády, bezpečnosti, je výrazné zvýšení platů téměř nevyhnutelné.
Signály ochlazování inflace uvedené v článku jsou pouze momentální. Tím spíše, že inflace by se také mohla stabilizovat na mírně nižší úrovni, kolem 5%, a zmutovat tak v trvalý problém. Německá vláda tvrdě bojuje proti hotovosti. Spolková vláda chce zavést horní hranici pro hotovost. Spolková vláda chce zavést limit pro hotovostní transakce. K horní hranici se hlásí zejména ministryně vnitra Nancy Faeserová. Jako důvod uvádí boj proti organizovanému zločinu. Horní hranice pro transakce s hotovostí se blíží. Plány prosazuje jak spolkové ministerstvo vnitra, tak spolkové ministerstvo financí. Ministerstva tak přebírají směrnici Evropské unie o praní špinavých peněz, která je v současné době projednávána mezi členskými státy a která má být implementována do konce tohoto roku. Spolková ministryně vnitra Nancy Faeserová požaduje horní hranici 10 000 eur pro hotovostní platby. Nyní cituji. Nákup šperků nebo hodinek za 30 000 eur v hotovosti by měl být brzy minulostí, řekla politička SPD pro německý mainstreamový deník Bild am Sonntag. Podporuji zavedení obecného hotovostního limitu 10 000 eur. To snižuje riziko ukrytí majetku zločinci, pokračovala dále Faeserová. Spolková ministryně vnitra Nancy Faeserová chce rozbít zločinecké struktury a připravit je o příjmy z trestné činnosti, jak uvádí dále tento mainstreamový list. Měly by se zprůhlednit vlastnické struktury, snáze identifikovat vlastníky nemovitostí. Totéž platí pro hotovostní převody. Hotovostní limit je součástí katalogu opatření pro boj s organizovaným zločinem, který hodlá ministryně vnitra představit 16. listopadu na podzimní konferenci Spolkového úřadu kriminální policie. Ministr financí. Pro něj je horní hranice stále nejasná. Na dotaz dalšího německého deníku Handelsblatt mluvčí ministerstva financí uvedl, že je nepřesné, že se spolková vláda již zavázala k horní hranici nebo určité výši. Ministerstvo také uvedlo, že ministr financí Lindner vždy jasně dával najevo, že nákupy v hotovosti by měly být možné i v budoucnu. To je ale v rozporu s tvrzením Lindnera, který nedávno učinil a v nichž prosazoval zavedení digitálního eura jako alternativy k hotovosti. Ministerstvo financí přitom vidí malou šanci na zabránění horní hranici pro hotovost a odkazuje na legislativní proces Evropské unie. Cituji, o případné horní hranici lze rozhodnout na úrovni Evropské unie kvalifikovanou většinou a tedy i proti hlasování Německa, uvedl mluvčí rezortu. Německo proto může svým koordinovaným postojem pouze ovlivnit směr rozhodování. Ministerstvo navíc zdůrazňuje, že limit pro hotovostní platby není horní hranicí pro hotovost jako takovou. Je důležité, aby držení hotovosti bylo stále neomezené, se uvádí přímo z ministerstva. No a v mnoha zemích Evropské unie již existují přísné horní limity pro hotovost. Například ve Španělsku a Francii je to v současnosti 1000 eur a v Belgii a Nizozemsku 3000 eur. V jednotlivých případech jsou však transakce, jako je koupě automobilu, z tohoto osvobozeni. V Itálii je v současnosti limit 2000 eur, ale očekává se, že za nové premiérky Meloniové bude zvýšen na 10 000 eur. Kritika plánů spolkové vlády přišla ze všech míst. Unie.
Ironií osudu to byl unijní politik, ex-ministr financí Wolfgang Schäuble, kdo před 6 lety pronesl téma horní hranice hotovosti na stůl a znovu ji pohřbil jen kvůli nesmírně vysoké veřejné kritice. Mluvčí pro hospodářskou politiku skupiny EPP v Evropském parlamentu Markus Ferber, který je z CSU, řekl: jsem proti kriminalizaci občanů. Ferber doufá, že na vládní úrovni započne přehodnocení. Pokud se Německo vzdá svého odporu, bude blokující menšina v radě EU pryč, řekl tento politik CSU. Plány kritizovali i zastánci spotřebitelů. Handelsblatu to řekla mluvčí Spolkového sdružení pro ochranu spotřebitelů. Cituji: stát musí přijmout účinná opatření proti špinavých peněz. O tom není pochyb. Není však dobré vystavovat uživatele hotovosti obecnému podezření a omezovat jejich jednání. V Německu ještě zůstaneme a podíváme se, co se děje v oblasti energetiky. Gazprom je v Německu již kompletně vyvlastněn. Spolková vláda znárodnila dovozce plynu Sefe. Spolková vláda přebírá dovozce plynu Sefe, který se dříve jmenoval Gazprom Germania. Rusko bude konečně a úplně vytlačeno ze společnosti. Po Uniperu spolková vláda znárodňuje i dovozce plynu Sefe, dříve Gazprom Germania. Spolkové ministerstvo hospodářství v pondělí v Berlíně oznámilo, že spolková vláda nakonec Rusko z firmy úplně vytlačí a sama převezme 100% akcí. Společnost je od dubna pod správou spolkové síťové agentury v Bonnu. Důvodem je předlužení obchodní bilance Sefe a z toho plynoucí hrozba insolvence, která by ohrozila bezpečnost dodávek v Německu. Takto zdůvodnilo ministerstvo naposledy očekávaný krok. Aby se toto nebezpečí odvrátilo a udržela se provozní činnost Sefe, dokončuje se nyní změna vlastníka a společnost se stabilizuje. Odpovídající příkaz byl zveřejněn ve spolkovém věstníku na začátku týdne. V posledních měsících spolková vláda váhala s vyvlastněním kvůli obavám z odvetných opatření proti německým společnostem v Rusku. Protože Rusko nyní zastavilo dohodnuté dodávky plynu přes plynovod Nord Stream 1, dostali se do problému importéři jako Sefe, Uniper nebo dceřiná společnost ENBW VNG. Nyní se musí koupit náhradu v krátké době za hodně peněz, aby mohli nadále dodávat svým zákazníkům. To vedlo k miliardovým ztrátám v Sefe. Spolková vláda také zdůraznila, že banky a obchodní partneři se nedávno vyhnuli obchodu se společností. A ještě k tomu dodám, že Rusko sice zastavilo dohodnuté dodávky plynu přes plynovod Nord Stream 1, ale netýká se to nynějška, jak uvádí německý mainstream, protože všichni víme, že Nord Stream 1 je dlouhodobě nebo už delší dobu po těch útocích teroristických nefunkční. Konkrétně spolková vláda nařídila snížení kapitálu, což znamená, že předchozí základní kapitál je nastaven na nulu. V důsledku toho ruský státní podnik Gazprom přichází o své vklady. Cituji: snížení kapitálu je spojeno s kompenzací. Výše kompenzace se odvíjí od tržní hodnoty akcí Sefe, jak uvedlo ministerstvo. Proces kompenzace ještě není dokončen. Zároveň již dochází k navýšení kapitálu o objemu 225,6 milionů eur, které spolková vláda
sama v podstatě rozhodla, že tam nalije a díky čemuž je 100% vlastníkem. Evropská komise dala novému hlavnímu městu zelenou už o víkendu. SAFE, zkrátka pro zajištění energie pro Evropu, již na jaře obdržela od rozvojové banky KfW půjčky ve výši 11,8 miliardy eur. Podle spolkové vlády bude tato půjčka nyní navýšena na 13,8 miliardy eur. Velká část z toho se pak převede na vlastní kapitál, který ještě musí schválit Evropská komise. Nové prostředky na záchranu SEFE by pocházely z obranného štítu spolkové vlády ve výši 200 miliard eur, který má zmírnit následky energetické krize. A samozřejmě, že to zaplatí daňoví poplatníci. Místopředsedkyně Evropské komise odpovědná za politiku hospodářské soutěže Margrethe Vestagerová, změnu vlastníka v SEFE uvítala. Umožňuje vyhledat nové dodavatele plynu. Podle bruselských úřadů má SEFE 14% podíl na trhu dodávek plynu v Německu a je aktivní i v dalších členských státech Evropské unie. Kromě toho společnost provozuje 28% skladovacích kapacit plynu v Německu a vlastní plynovody mimo Německo. Uniper jako lídr v oboru má být také znárodněn, ale VNG podle ENBV pravděpodobně ne. Odborníci nepředpokládají, že by došlo ke sloučení SEFE a Uniper. Privatizace podniků se očekává až po uklidnění trhů. Mnozí pozorovatelé to neočekávají nejdříve než na jaře 2024. Do té doby nedostatek dodávek plynu z Ruska pravděpodobně povede k jeho nedostatku. Ve střednědobém horizontu by měli noví dodavatelé kapalného plynu a rozšíření obnovitelných zdrojů energie zajistit uvolnění. V ropném sektoru, kde je Německo také silně závislé na ruských dodávkách, by mohlo dojít i k vyvlastnění. Polsko naznačilo ochotu podpořit rafinerii Schwedt. Předpokladem ale je, že tam už žádné akcie nedrží ruská skupina Rosneft. Společnost je stále vlastníkem, a to i přes poručenskou zprávu zřízenou Německem. Rosneft drží dobrých 54% akcí. Shell je druhým největším vlastníkem s dobrými 37%. Díky sankcím tak Rusko má nového nejdůležitějšího obchodního partnera. Čína se stala největším vývozcem do Ruska, protože ruský obchod s Evropou prudce klesl. Jedná se o infrastrukturní výzvu. Objemy nákladu v některých z největších ruských přístavů prudce klesly v důsledku ekonomických sankcí Evropské unie vůči Moskvě. Například přístav Petrohrad, hlavní brána Ruska pro obchod s Evropou, letos zaznamenal 85% pokles propustnosti kontejnerů ve srovnání s předchozím rokem. Do dříve nejrušnějšího ruského přístavu nedorazí téměř žádné kontejnéry, řekl agentuře Bloomberg Vincent Starner, výzkumník z Kielského institutu pro světovou ekonomiku. Nejnovější obchodní ukazatele od think tanku se sídlem v Kielu ukazuje, že Rusko letos dováží o 24% méně zboží měsíčně než v roce 2021, což znamená měsíční dovozní mezeru kolem 4,5 miliardy dolarů. Propad je srovnatelný s poklesem obchodu, který mnoho zemí zažilo v dubnu 2020, kdy takzvaná pandemie COVID-19 donutila vlády k uzamčení svých ekonomik. Ztráta čtvrtiny dovozu země je poměrně významná, řekl Starner. Představte si, že byste měli každý měsíc takový pokles dovozu.
Letos v létě Evropská unie vyvezla do Ruska o 43% méně zboží než ve stejném období loňského roku. Čína přitom vyvezla do Ruska o 23% zboží více než v roce 2021, jak uvádí zpráva. Čína předstihla Evropskou unii jako nejdůležitějšího obchodního partnera Ruska. Čínský export do Ruska však nestačí vyrovnat pokles exportu z Evropské unie. Vzhledem k tomu, že čínský export nestačí vyrovnat pokles ruského obchodu s EU, ukazuje se, že ruské snahy nahradit klesající dovoz z Evropy jsou stále obtížnější, řekl Starner pro Financial Times. Sankce uvalené západní aliancí evidentně tvrdě zasahují ruskou ekonomiku a znatelně omezují možnost spotřeby obyvatelstva. Oficiální čínské údaje zveřejněné v pondělí ale ukázaly, že hodnota čínského dovozu a vývozu s Ruskem v říjnu meziročně vzrostla o 35%, i když se jednalo o pomalejší meziroční tempo než v předchozích třech měsících, nárůst ostře kontrastoval s celkovým zpomalením čínského obchodu. Podle IFV Kiel klesl v říjnu vývoz ruského zboží o 2,6% a dovoz o žádná celá 4% ve srovnání s předchozím měsícem. Spolu se zmenšujícím se zahraničním obchodem v Německu a USA klesl měsíční objem světového obchodu o žádná celá 8% podle analýzy celosvětových zásilek v Kielu. Existuje stále více důkazů, že oslabující poptávka ve velkých ekonomikách tíží světový obchod, jak citují Financial Times Lech Fahiovou, ekonomku z poradenské firmy Capital Economics. Předpověděla, že světový obchod bude od příštího roku ročně klesat, protože stále více zemí je zasaženo recesí. No a turbulence v globálních dodavatelských řetězcích nadále tíží německou ekonomiku. Německý dovoz klesl v říjnu o žádná celá 9% a mírně klesl i vývoz. Přesto panoval jistý optimismus, protože sazby za přepravu na trasách mezi Čínou a Evropou klesly od začátku roku o 2/3 a ceny za standardní kontejner poprvé za 2 roky klesly pod 5 000 amerických dolarů. Pokles německého zahraničního obchodu v říjnu následoval po nečekaném zrychlení německé průmyslové výroby v září, ačkoliv výroba u energeticky nejnáročnějších výrobců poklesla, aby se tomuto trendu bránilo, protože tyto společnosti reagovaly na prudce rostoucí ceny plynu a elektřiny v Německu. Výroba v německých továrnách v září vzrostla o žádná celá 6%, tažena výrazně vyšší automobilovou a farmaceutickou výrobou. Produkce v energeticky nejnáročnějších odvětvích v zemi, jako je chemie, kovy a sklo, však klesla o žádná celá 9%, čímž se celoroční pokles dostal na téměř 10%. Objednávky pro německé továrny v září klesly o 4% a analytici Goldman Sachs očekávají, že tvrdá data o německé ekonomice se od října výrazně zhorší, zejména poté, co čínský export do Evropské unie meziročně klesl o 9%. No a dva z největších ruských přístavů, Novorosijsk u Černého moře a Vladivostok na východě země, zaznamenali od začátku války na Ukrajině pád příchozího nákladu. Podle zprávy think tanku Kiel se však zátěže ve Vladivostoku v poslední době opět přiblížily obvyklé hodnotě. Starner říká, že schopnost Číny dodávat více zboží do Ruska byla zpočátku omezena dobrovolným pozastavením ruských přepravních služeb ze strany hlavních evropských námořních linek Hapag-Lloyd, Maersk a MSC. Těžko říci, jak velký je tento efekt nyní, dodal Starner.
jakékoliv překážky v přepravní síti nezabrání Číně ve větším vývozu do Ruska. Vzhledem k omezeným možnostem námořní dopravy vidí Rusko železnici jako další způsob, jak udržet obchod, zejména v regionech Dálného východu. Podle nejnovější týdenní zprávy New Silk Road Intermodal nákladní společnosti mezi Čínou a Evropou jsou železniční spojení do Ruska stále horká, ale situace se oproti minulému týdnu dosti uvolnila. Průměrná doba přepravy vlaku z Chengdu, Chongqing, Xi'ang, Guiyang, Zhenkeng, Garzhou a dalších stanic do Ruska je 14 až 27 dní. Na druhou stranu doba tranzitu mezi Čínou a Ruskem po moři a železnici je více než 40 dní a dopravní zácpy ve Vladivostoku se výrazně nezlepšily. Vážení a milí posluchači, to je ode mě pro dnešek ze zpráv vše. Já, než se s vámi rozloučím, tak jen zopakuji, že 17. listopadu je od 15 hodin velká demonstrace před Českou televizí a 26. listopadu se koná velká demonstrace na Letné. Jak vidíte podle zpráv, tak bohužel vyhlídky pro Evropu nejsou zrovna pozitivní, protože USA, tak ti se zotavují, my klesáme stále dolů a je potřeba, aby se tento trend změnil. A tento trend se změní pouze tehdy, bude-li vyměněna vláda a bude-li změněn systém tak, jak se toho bojí ministr Síkela. Přeji vám pěkný dobrý večer a budu se na vás těšit opět jak zde na rádiu, tak na zmíněných demonstracích.